Pojď, neho už, pojdem. Neho už tak. Neho, už má dost. Pojď už ho nech, pojď jeden. Pojď, nech mě na pokoj. Fičos. Hej. Pojď, jdem už. Pojď. Už máš pičo, nech to, nech to, pičo. To co mluvíš, pičo? Já se na internetu, pičo, a tady dostáváš. A už se s tebe rád, vzpamatuj se. Seber se a vzpamatuj se, pičo, ti říkám. Už to ne. Pičo, pokom zveš. To tobě přece, co to nebeš, do mě bez týma žádný. Respekt tomu, jaký respekt, pičo. Vyběhl si tady, pičo, s baseballkou na féra. Pokrém si vyběhl na féra, pičo. Pokrém si říkáš, že ho rozmrdáš. Pičo, co ty jsi za gangsta? Co ty jsi za to nám, to jsi ho montánu, pičo? Jsi spalatuj. Pojď, jeden. Pojď už. Tak daj mu, pičo. Jes, a ten Krista, pičo. To přímo viděl, bič. Pojď, jde mi to. Už ho nech, pičo, neho, neho, neho. Už po druhé dostala, jde do piče. Thank you.